katedrála svatého Víta patří státu, je tak potvrzen předchozí výrok nejvyššího soudu. Slovenští lékaři bojují o život jednoho z oddělených siamských dvojčat. Na více než 9 hodin zastavila dopravu na dálnici D1 smrtelná nehoda kamionu. Příjemný dobrý večer, vítáme vás u televizních novin. Dobrý večer, vítejte. O internetové stránky Hutnické zaměstnanecké pojišťovny se zajímá policie. V sekci, kterou zdravotní pojišťovna věnovala diskuzi lidí, se totiž nelegálně obchoduje s léky na předpis. Před podobnými inzeráty varuje i ministerstvo zdravotnictví. Úředníci věří, že pojišťovna okamžitě zakročí. Ta slíbila, že stránky důkladně zkontroluje. V internetovém vyhledávači stačí zadat dvě slova. Prodám Adipex, což je lék na hubnutí. A jako první se objeví odkaz na Hutnickou zaměstnaneckou pojišťovnu. Prodám 3měsíční balení Adipexu nebo Meridie, osobní předání Praha nebo dobírka. Adipex má být přitom v Česku k dostání pouze v lékárnách, a to jen na lékařský předpis. Jenže na stránkách zdravotní pojišťovny ho koupíte i bez receptu. Inzerátů tu jsou desítky. Je to trestné, když se pochoutně obchoduje s léky, je to nebezpečné pro pacienty. Užívat třeba Adipex bez dohledu lékaře je velký risk. Se jedná opravdu o lék, který může mít negativní dopady na zdraví. Monika z Českých Budějovic brala Adipex potají. Počase jí bylo z léku špatně. Mě z toho začalo být docela blbě od žaludku a trpěla jsem nespavostí. To, že lidé prodávají léky, jako je Adipex, na černo přes internetové stránky zdravotní pojišťovny, zajímá i policii. Prověříme, zda se v tomto případě nejedná o nějaký trestný čin. Toto je hrubé porušení platných zákonů. Pojišťovna se brání tím, že za obsah diskuze nezodpovídá. Sporné příspěvky v ní prý maže. Já děkuji za tohle upozornění, protože my to odstraníme okamžitě. Vy o tom děláte reportáž a já předpokládám, že zítra už to tam ta pojišťovna mít nebude. Jestli to půjde tak rychle, není jisté. Pojišťovna ale slibuje, že zaměstná dokonce dva brigádníky, aby s nelegální inzercí bojovali. Kamil Houska, Jiří Pánek a krajské štáby Televize Nova. Stav 4letého Dalibora z Frýdku Místku, který byl odebrán rodičům kvůli zanedbání jeho péče, se za dobu, co je v dětském domově, výrazně zlepšil. Naší televizi to potvrdili pracovníci domova. Jak jsme vám říkali, úřady ho v červenci odebrali rodičům, společně s nimi totiž žil jako bezdomovec. Chlapec podle policie pouze vydával skřeky, neuměl jíst a trpěl epilepsií. Špinavé nádobí, rozvěšené prádlo a jen několik chatrných přístřešků v lese nedaleko Dobré u Frýdku Místku. V tomto prostředí žil pravděpodobně také malý Dalibor se svými rodiči. V jednom ze stanů jsme dokonce našli dětské hračky. Jsem taky mladý spíš, tam jsou i někteří staří, spíš takový otrhanci, jak spíš pankáči. Jsou to zabydlení jako jak doma. Chlapec trpí epilepsií, rodiče ho ale k lékaři nebrali a nedávali mu ani potřebné léky. Lékař prý na případ upozornil sociální pracovnice. Dalibor byl proto v červenci rodičům odebrán a převezen do kojeneckého ústavu v Ostravě. Chlapec byl v takovém zuboženém stavu, chlapec byl špinavý, když mu dali najíst, tak v podstatě měl problém s tím, jak tu stravu do sebe dostat. Dítě je od mládí, možná od narození retardované a bude tedy záležet na znaleckých posudcích lékařů, abychom oddělili nějakou tu vinu, kterou by mohli mít rodiče. Pokoušeli jsme se kontaktovat sociální pracovnice, aby nám vysvětlili, proč nebyl 4letý Dalibor odebrán rodičům mnohem dříve. Ale nejsem oprávněna hovořit s tiskem, podávat jakékoliv informace. Nám se podařilo zjistit, kde teď chlapec žije. Chceme ale chránit jeho soukromí a proto nebudeme místo jeho pobytu zveřejňovat. Pracovníci dětského domova nám ale potvrdili, že se jeho zdravotní stav lepší. Pomalu začíná vnímat okolí a reagovat. Prý se už dokonce snaží jíst sám. Chlapec potřebuje speciální péči, aby zvládal věci, které má takové 4leté dítě umět. Daliborův otec byl už obviněn z trestného činu ohrožování mravní výchovy dítěte a hrozí mu až 2leté vězení. Jeho matku policie stále ještě hledá. Pavel Navrátil a Veronika Válčuhová, Televize Nova, Frýdek Místek. Rebelující poslanci ODS zase komplikují život vládě. Tlačí na premiéra, aby prosadil změnu programového prohlášení kabinetu. Žádají, aby z něj zmizel zákaz výstavby dalších jaderných bloků, který si vynutili zelení. Bez rozšíření Temelína podle poslanců ODS Česku hrozí za pár let kritický nedostatek elektřiny. Topolánek ale nic měnit nechce. Pokud si někdo myslel, že po schválení reformy veřejných financí dají rebelující poslanci ODS vládě klid, spletl se. Opět se do ní pustili, a to kvůli této jediné větě. Nemohou se smířit s tím, že si zelení vymohli na koalici. Úplný zákaz stavby jaderných bloků. Podle nich to může naši zemi už za několik let zrujnovat.
Mě osobně děsí to, že bychom se my i naše děti mohli dočkat toho, že bude elektrická energie na příděl. Jako to bylo v Rumunsku před 20 lety, kdy měli obyvatelé Bukurešti 4-hodinový příděl. Vyzývají předsedu vlády, aby se zelenými okamžitě začal jednat o zrušení tohoto zákazu. Ten o tom ale nechce ani slyšet. Nemůžeme čekat až na příští volby v roce 2010. Ta koaliční smlouva je poměrně velmi v tomto krvavě dohádaná. Nemyslím si, že je možné do ní sahat. Kdybych byl samovládcem v této zemi, tak by se samozřejmě Temelín dostavoval, ale nejsem jim. Proti nápadu poslanců ODS se ihned ohradili zelení. Není důvodu přepisovat koaliční smlouvu a ta jednání byla poměrně obtížná. Dokonce naznačují, že jsou ochotni tím podmiňovat další existenci koalice. Nebudou se budovat žádné další bloky jaderných elektráren. 10 milionová populace, česká populace, je v mých prioritách daleko výše než 6 zelených poslanců. Nejnovější aktivita rebelů v ODS nicméně dává tušit, že hodlají stále znovu a znovu vládě a také Mirku Topolánkovi pořádně zatápět. Kamil Houska, Televize Nova. Skandál vypovídající o vztazích mezi profesionálními vojáky řeší státní i vojenská policie v Liberci. Do oběhu se totiž dostal videozáznam, který ukazuje šikanování jednoho z příslušníků jednotky chemiků. Skupina několika vojáků na nahrávce svlekne svého nadřízeného a skrápí jej vodou. V areálu kasáren se odehrál i další incident. Tentýž voják byl o několik dní později fyzicky napaden tak, až skončil na 17 dní na nemocenské. Na záznamu, který si skupinka vojáků pořídila mobilním telefonem, vidíte podpraporčíka Jana Kašubu. Vojáci ho vlečou ke kovové pryčně, pokládají ho na záda, záhy k němu přistupuje jeho kolegyně, stahuje mu kalhoty a další voják mu sprchou skrápí pod břišek. Kladujem, tak za tohle si skončil. Kladujem. Pro skupinu vojáků to prý byla legrace. Chtěli podpraporčíka pouze schladit. Zdálo se jim, že obtěžoval jejich kolegyni. Určitě mi to vadilo, že jsem byl osprchován před svými podřízenými, vlastně druhého velitele, který mě osprchoval, a s tím, že jsem byl vlastně částečně vyslečen osobou ženského pohlaví. Případ teď dokumentuje vojenská policie jako přestupek a pak ho předá veliteli útvaru, který rozhodne o trestu. To však není jediný incident, který se tu stal. My potvrzujeme, že se staly dvě události. O pár dní později totiž došlo k hádce mezi Janem Kašubou a kolegou, který ve videoklipu drží sprchu. Měl přísluvně rozepři, přitlačit ke zdi a sevřít okolo krku. Nemohl jsem vůbec zíbat s krkem, nosil jsem krční límec. Bylo to krajně nepříjemné a bolestivé pro mě. Následovalo 17 dní nemocenské a případ už musela řešit státní policie. Ta věc v těchto dnech uzavřela a poslala zpět do kasáren. Policejní komisař neshledal, že by se jednalo o trestný čin, ale o přestupkové jednání. To vojáka zachránilo před vyhozením z armády. Teď už bude čelit jenom postihu za dva přestupky. Z Liberce Ivan Berka, Televize Nova. Pokud topíte uhlím, tak pro vás nemám dobrou zprávu. Cena paliv jde opět nahoru. Jak už víte, dražší bude plyn, elektřina a kvůli velkému zájmu roste i cena uhlí. S trochou nadsázky se dá říct, že horko kvůli uhlí bude majitelům kamen hned třikrát. Při jeho skládání, při pálení a nově i při jeho placení. Tady vidíte, jak cena uhlí roste, zatímco loni stál metrák ořechu 175 korun, letos 245. Což by se při průměrné spotřebě domácnosti mělo projevit zvýšením nákladů o 900 až 1350 korun. No, je to špatný. Děláme různý úspory zateplení domu, kde se dá. Topná sezóna ale bude dražší i pro lidi, kteří topí elektřinou. Energetický regulační úřad se sice ještě nevyjádřil, ČES už ale ano. Cena elektrické energie zroste v případě domácností zhruba o 10%. A plynárenské společnosti nezůstaly pozadu. Průměrná domácnost, která na zemním plynu vaří, ohřívá vodu i topí, její náklady vzrostou o 79 korun měsíčně. Předělávat vytápění z jednoho typu na jiný, ale podle odborníků velký význam nemá. Dlouhodobě budou mít ceny tendenci se vyrovnávat. Z výpočtu analytiků zároveň vyplývá, že vyrovnat se se stoupající cenou za uhlí by pro mnoho lidí nemusel být zas tak velký problém. Kuřákům by stačilo, kdyby vykouřili o jednu cigaretu denně méně, pivařům, kdyby vypili o jedno pivo týdně méně. Ušetřit na nákladech za vytápění mohou lidé tím, že budou dodržovat tato základní pravidla. Do budoucna se to vyplatí ještě víc. Zdražování paliv podle ekonomů jen tak konec nebude. Další se dá očekávat po 1. lednu. To by se do cen měla promítnout takzvaná ekologická daň. Jakub Klingor a Josef Svoboda, Televize Nova.
Atmosféra v jihoasijské Barmě se neustále přiostřuje. Policie střílí do davu protivládních demonstrantů a vzala útokem několik významných buddhistických klášterů. Vládní ozbrojenci zabili dalších 9 lidí, včetně jednoho cizince. Rada bezpečnosti OSN chce do oblasti poslat zvláštního vyslance. Před několika minutami barmské úřady potvrdili, že ho přijmou. Pagoda v barmském Rangúnu je v obklíčení těžkooděnců. Další početné jednotky se samopaly se pohybují po celém městě. Vojenská vláda výrazně přitvrdila a rozhodla se rozehnat opoziční protesty stůj co stůj. V noci podnikla razie do několika klášterů a pozatýkala a zbyla další stovky mnichů. Lidé přesto znovu vyšli do ulic. Najednou ozbrojenci vyrazili proti demonstrantům, začali je honit a mlátit. Jednoho ubili k smrti. Úřady potvrdili, že během protestů zahynulo nejméně 9 lidí. Je mezi nimi také jeden cizinec, japonský novinář. Lidé se nevzdávají, riskují vlastní životy a stále projevují přání dosáhnout demokratických změn. Rada bezpečnosti OSN jednání barmské vojenské diktatury jednoznačně neodsoudila kvůli odporu Číny. Na místo chce ale poslat zvláštního vyslance. Apelujeme, aby barmská vláda nestřílela na vlastní lidi, aby konečně násilí tam ukončilo. Mniši zahájili poklidné masové protesty před 10 dny v reakci na náhlé zvýšení cen pohonných hmot. Chtěli tak vyjádřit solidaritu s chudými Barmánci. Ostatní obyvatelé se k ním brzy přidali, protože buddhistické mnichy velmi uznávají. Stát se mnichem je velká čest pro každého chlapce a muže. Brutální zásah policie proti mnichům a ostatním demonstrantům teď údajně může vést k dalšímu krveprolití. Místní obyvatelé doufají, že mezinárodní společenství zasáhne, aby se neopakoval masakr z potlačeného povstání roku 1988. Jakub Netl, Televize Nova. Vnitřní sílu chodím čerpat do kostela, to nám řekla matka oddělených siamských dvojčat ze Slovenska. Dnes ale bohužel musela poslechnout velmi smutnou zprávu. Markův stav, který byl už včera špatný, se dnes ještě zhoršil. Už v noci na dnešek mu začaly selhávat důležité životní funkce. Přežít mu pomáhají přístroje a léky. Stav druhého chlapce Myška je po dvou operacích stabilizovaný. Teda se bojím o Mareka, idem k ním 3x za deň, bežne sa s nimi rozprávam, jak ich máme radi a jak ich na nich všetci myslíme a čakáme. Ešte včera večer matka verila, že keď títo dvaja malí bojovníci zvládli 20-hodinový boj pri ich oddelovaní, tak aj Marek zvíťazí nad šíriacou sa infekciou. O pár hodín bolo všetko inak. Jeho životne dôležité funkcie teraz udržiavajú len vďaka prístrojom a liekom. To znamená, my ho resuscitujeme. Lekári sa teraz pokúšajú aj o nemožné. Zdá sa, že sme na hranici ľudských možností. Musíme očakávať aj náhly zrad k tomu najhoršiemu. Vycestovať za svojimi synmi sa dnes nečakane rozhodol aj ich otec, napriek tomu, že dnes mal byť v práci. Lekári však stále vidia nádej a rodičov v listoch povzbudzujú Slováci aj cudzinci. Keď včera farár zbadal matku v kostole, okamžite sa rozhodol slúžiť omšu za deti. Všetci ľudia, ja som vyšla po kostole a vonku tam čakali a každý zo mnou chcel rozprávať, takže to veľmi tak pomôže na psychiku. Myško, ktorému museli na črevách zašiť 2 otvory, je stabilizovaný a dokonca vraj reaguje na matkine slová. Keď chce mať svoj pokoj, alebo sa cíti vyrušovaný, tak sa zvraští čielko, hej, alebo otvorí oči. Tak a teď sme s Barborou Janošovou v živém spojení. Báro, jak vypadá aktuálny stav malých dvojčátek práve teď? Dobrý večer, tak to už je otázka na pána primára Cingela. Pán primár, aké máte pre nás správy, pokiaľ ide o Mareka, dobré alebo zlé? Viete, mám rovnaké správy ako v priebehu celého dňa, čiže nie je dobré správy. Marekov stav je vážny, je kritický vlastne, čiže bojujeme naozaj o jeho život. Podporujeme liekmi, podporujeme prístrojmi udržanie jeho základných vitálnych funkcií. Bez tohoto všetkého by už samozrejme Marek toto neustal. Pán profesor Siman hovoril, že bojujete doslova o minúty. Ako dlho je takýto stav Marekov udržateľný? Pán profesor Siman povedal, že bojujeme o každú minútu. Áno, v každej minúte môže nastať zvrat. A myslel tým zvrat k horšiemu. Čo sa týka, ako dlho môžeme takto bojovať, samozrejme, čím ďalej, tým viac sa vyčerpávajú všetky naše možnosti, aby sme to priaznivo zvrátili, tento vývoj, ktorý je spôsobený samotnou závažnou diagnózou a samotnou zápalovou komplikáciou, ktorá zachvátila celý organizmus a všetky orgány chlapčeka.
a samozrejme nedokážeme v tejto chvíli odhadnúť, ako to môže všetko trvať a samozrejme veľa závisí od toho, či ešte Marek a koľko má síl na to, aby tento boj bojoval. Pokiaľ ide o jeho bračeka, ten je na tom ako a prípadne aké sú jeho vyhliadky? Tak jeho braček napriek dvom operáciám, ktorým sa podrobil v priebehu tohto týždňa, jeho stav relatívne stabilizovaný. Čiže táto chirurgická komplikácia sa nepremietla nejak závažným spôsobom do jeho celkového stavu. Ale v situácii, kedy bojujeme o Marekov život, naozaj neuvažujeme v intenciách prognozy a šanc Miška. Ešte posledná otázka, ako vlastne toto celé, túto komplikáciu vážnu a tento boj o život prežívajú tí lekári, ktorí stali nad tým operačným stolom, keď sa rozdeľovali tie dvojičky? Áno, týka sa nás to veľmi bytostne. Boli sme tí a bolo nás dosť, ktorí sme týmto dvom chlapcom dali šancu. Naozaj sme všetci vedeli, že to je len šanca, ale dúfali sme v ňu. Dnes bohužiaľ sme už o niečo smutnejší, dnes už hovoríme o možnej nádeji. Dobre, ďakujem veľmi pekne. A ešte spomeniem, že už sem dorazil aj otec a spolu s matkou. Tak ako počas tej operácie tu budú nocovať, budú čakať na to, ako sa to celé bude vyvíjať. Lekári ale povedali, že až do rána nám žiadne priebežné informácie neposkytnú. My vám samozrejme prinesieme ďalšie informácie zajtra. Barboro, ďakujeme a jdeme k ďalším správam. České firmy začínají čím dál víc posílat své pracovníky na akce známé pod označením team building neboli zážitkové kurzy. Jejich cílem je posílit kolektiv a poznat zaměstnance v jiném prostředí než je kancelář. Sami zaměstnanci to většinou vítají. Teď se můžete podívat, jak takový team building může probíhat. Posílit kolektiv přišli dnes i finanční poradci. Petr a Pavel zatím netuší, co je čeká. Já si myslím, že to bude určitě zajímavý, no. Nějaký velký action. Zatím vůbec netušíme. Za bránou jim pomalu začíná docházet, o co vlastně půjde. Jejich úkolem bude společně poznávat středověk. Musí pracovat, vydělávat a bránit se před nájezdem cizích rytířů. Kromě toho, že se ty lidi lépe poznají, tak mají možnost se dát více dohromady. Ty lidi dělají monotónní práci a tím, že najednou vidějí něco jiného, vidějí, jak fungují řemesla, jak funguje vojenská strategie. Prvním úkolem rytířů úředníků bylo bojové cvičení. Pozor! Připravit! Teď! Špatně! Ještě jednou! Pak je čekala tvrdá práce. Počítač a razítka vyměnili za kladivo nebo palici. Dá se to opracovávat, hejbe se to. Nikdy jsem to nedělal. Nakonec přišel útok a obrana pevnosti. Profesionální šermíři sice zahnali úředníky a vyhráli, ale i přesto je čekala odměna v podobě masáže a dobrého jídla. Bylo to super, ale kancelář je kancelář, no, je tam teplo. Tohle je perfektní zpestření a hurá do kanceláře. Úředníky často lidé označují za kravaťáky, razítka anebo kancelářské krysy, ale i oni při takovýchto hrách dokazují, že umí vzít pořádně za práci a udělat si za sebe legraci. Vladimír Keblůšek, Televize Nova. Tak a co pro vás ještě máme? Například se dozvíte, jaké problémy s financemi mají záchytné stanice pro opilce. A také uvidíte nejdražší auto na světě a když budete mít zájem, můžete si ho koupit v Praze. Tak rozhodně zůstaňte s námi. Kolumbie a další jihoamerické země se staly rájem plastické turistiky. Desítky tisíc žen z celého světa tam odjíždějí pro nová ňadra, nos nebo pozadí. Na obrovský boom plastické chirurgie ale doplácejí místní mladé dívky. Podle statistik jejich operaci kvůli kráse podstoupí více než čtvrtina. Většina světa si Kolumbii spojuje s válkou drogových kartelů nebo s únosy politiků. Stále větší ohlas má ale i místní plastická chirurgie. Bohaté ženy sem kvůli ní váží cestu přes půl světa a místní kliniky jsou na ně dobře připravené. Turistky vědí, že když přiletí na letiště, my tam už na ně budeme čekat. Vezmeme je rovnou na kliniku, kde se brzy po vyšetření podrobí zákroku. A co je na Kolumbii tak lákavého? Kromě čekací doby je to bezesporu cena. Svou roli hraje i fakt, že Kolumbijky se pravidelně umisťují na světových přehlídkách krásy. Estetická chirurgie je tu na daleko vyšší úrovni než třeba u nás ve Španělsku. Nejde ale jen o ženy. Největší slávu kolumbijským plastickým chirurgům před lety přinesl argentinský fotbalista Diego Maradona, který po jejich zákroku znatelně zhubl. Zájemci o hezčí zevnějšek tu najdou vše. Za poslední rok tu operaci podstoupilo 100 000 lidí. Zkrášlování tu ale není jen pro bohaté. I chudé rodiny se skládají na operace svých nejmladších členek, jen aby ve světě prorazili. Já jsem byla v Číně na mezinárodní soutěži a tam byly všechny holky z Ameriky úplně předělaný.
Odborníci z Kolumbie varují, že alespoň malé zkrášlení se stalo mezi mladými dívkami po 18 normou. Světový rekord ale pravděpodobně drží 16-letá Britka, které matka zaplatila zvětšení prsou. Vladimír Kouba, Televize Nova. Česká republika prohrála u Evropského soudního dvora spor s Evropskou komisí. V českém zákoně o léčivech totiž chybí dvě evropské směrnice, které oblast léčiv regulují. Tím Česká republika porušuje unijní legislativu. Z rozhodnutí soudu nevyplývají žádné finanční sankce. Pouze potvrdil, že má Česko co nejdříve chybějící směrnice do zákona doplnit. Pokud tak neučiní, komise by mohla případ vrátit k soudu. Obytný komplex amerických námořních sil v Kalifornii připomíná ze vzduchu typický znak nacistů, hákový kříž. Všimli si toho lidé na satelitních snímcích webu Google Earth. Po nátlaku aktivistů se armáda rozhodla, že komplex ze 60. let přestaví. Prezident Václav Klaus už podruhé vystoupil na půdě OSN. Vychválil Českou republiku jako dobře připraveného kandidáta na nestálého člena Rady bezpečnosti OSN. O tuto pozici bude naše země bojovat už v říjnu s Chorvaty. Pražští radní chtějí navrhnout zákon, který by měl pomoci vyřešit vysoké dluhy záchytných stanic pro opilce. Ty přijmou tisíce lidí ročně, ale řada z nich nezaplatí. Lékařské vyšetření s noclehem tak platí města z rozpočtu a dluhy jdou do milionů korun. Ambulance přiváží ženu na pražskou záchytnou stanici. Je opilá, špinavá a pomočená. Lékaři okamžitě měří alkohol v krvi. Čestný výsledek, hladina alkoholu podle dechové zkoušky 2,5 promile. Lékaři musí svléci, osprchovat, obléci do čistého, vyšetřit a poskytnout jí ubytování. Potrženo sečteno 1888 korun, jenže žena je tu už tento týden po třetí. Nezaplaceno ani jednou. Pražská záchytná stanice přijme ročně na 4,5 tisíce opilců. Každý čtvrtý ale nezaplatí. Jsou to většinou lidé bez domova a peníze z nich nikdo nedostane. Máme rekordmeny s počtem hospitalizací 75. Praha tak dotuje péči pro opilce z peněz daňových poplatníků. Ročně provoz záchytky stojí zhruba 8-8,5 milionu korun, letos 6 milionů korun již na začátku prázdnin. Na Vysočině stojí kraj 1000 opilců ročně na záchytce v Jihlavě 4 miliony korun. Hejtman chce zavést sazbu 5 tisíc za pobyt na stanici. Když si vezmete 1000 zachycených krát 5 tisíc, tak je to 5 milionů. Jak je chce ale z bezdomovců dostat? Například hrozba exekucí, zabavení i různých sociálních a jiných dávek. Praha se zase chystá navrhnout zákon, který by notoricky českým návštěvníkům záchytky nařídil ústavní léčbu. David Pik a Veronika Kročáková, Televize Nova. Nehoda kamionu a osobního auta zablokovala téměř na celý den obousměrně dálnici D1 u Velkého Meziříčí. Jeden člověk při ní přišel o život. Ještě v těchto chvílích tam jsou dopravní komplikace. Provoz je omezen i na obchvatu Starého Města. I tam skončila havárie osobního a dvou nákladních aut tragicky. 140. kilometr D1 dnes krátce před 5. hodinou ranní. Řidič českého kamionu, který míří na Brno, usíná za volantem. Výjíždí do vyfrézované díry v asfaltu a toho vymršťuje do středových svodidel. Pak, jak se převrátil, tak do něj narazil právě osobní auto jedoucí směrem na Prahu. Tohle byl ještě před několika okamžiky stříbrný Opel Astra. Část střechy zůstala pod koli kamionu. Zbytek vraku skončil asi 100 metrů od místa nehody. Náraz neměl 62-letý řidič z Německa nejmenší šanci přežít. Utrpěl devastující poranění hlavy, mnohočetné poranění hrudníku a horních končetin. Provoz obou směrech D1 musel být na několik hodin zcela odkloněn. Doprava tu kolabovala po celý den, tvořily se až 6-kilometrové kolony pomalu po pojíždějících aut. Stojí to za prdo, víte to sám, ne? Poskakujeme tady už jak dlouho. Cesta se mi prodloužila asi o hodinu a půl. Celý náklad fasádních barev se musel přeložit, až poté bylo možné dostat kamion na kola. Další tragická nehoda zastavila provoz na dlouhé hodiny i na obchvatu Starého Města. Řidič Clia zastavil a chtěl na křižovatce odbočit. Zezadu do něho ale v plné rychlosti narazil domíchávač. Auto odhodil do protisměru, ve kterém měl zrovna kamion. Po nárazu zůstalo osobní auto zcela zdemolované, uvnitř byli dva muži. Řidič kamionu se snažil srážce vyhnout. To se mu ale nepodařilo, i když strhl řízení a skončil v příkopu. Pro posádku Clia dopadla jízda tragicky. Na místě zemřel 38-letý spolujezdec. Těžce zraněného řidiče převezla záchranná služba do nemocnice. O nehodě se brzy dověděli i známí mrtvého spolujezdce. Na místo tak musela přijet i psycholožka. O život řidiče bojují lékaři z Zlínské nemocnice. David Pik a Petr Zapletal, Televize Nova. Opozice a odboráři ostře kritizují návrhy ODS na liberalizaci zákoníku práce. Nelíbí se jim především úvahy o snadnějším propouštění zaměstnanců. Upozornili na ně dnes Hospodářské noviny. Opozice tvrdí, že zákoník práce už teď zaměstnavatelům nahrává. Ti s tím ale nesouhlasí a změnu by jen přivítali.
propuštění z práce. Podle ODS by to mohlo být v budoucnu snadnější než dnes. Všichni analytici soudí, že náš pracovní trh je velmi nepružný, rigidní. Firmy mají podle koalice těžkosti s propouštěním zaměstnanců, kteří neplní své povinnosti a porušují předpisy. V těch okamžicích má samozřejmě zaměstnavatel takto nekvalitního zaměstnance problémy se zbavit. Jsou s tím obrovské problémy. Řekl vám, že ta nevýváha mezi zaměstnancem a zaměstnavatelem začíná být téměř nezvládnutelná. S tím souhlasí i Milan Staněk. Provozuje restauraci a se zaměstnanci je prý někdy kříž. V každém případě by bylo dobré, kdyby se ten zákon změnil a tím pádem bychom se mohli lépe rozloučit s problémovým zaměstnancem. Jeho podřízení si ale myslí, že nástrojů, jak je vyhodit, dává panu Staňkovi zákoník už dost. By se neměl měnit, že teď je na straně zaměstnanců, že nás chrání. Tímto směrem jednostranně není možný. A to tvrdí i opozice. Jestliže chce pan premiér vládnout takové zemi, jak on si představuje, tak by asi měl odcestovat někam na buď do Afriky, ale možná, že ještě dál. Budeme proti tomu co nejhlasitěji protestovat. Jisté je zatím jen to, že hodinové výpovědi, jakou mají například v Dánsku, se bát nemusíme. U nás princip v Dánsku okamžité výpovědi prostě není politicky prosaditelný a my s tím taky nekoketujeme. Změny v zákoníku práce chce koalice prosadit nejpozději příští rok. Petr Zapletal a Lucie Brunclíková, Televize Nova. Soud pro Prahu 1 dnes potvrdil výrok Nejvyššího soudu z letošního února, že katedrála svatého Víta patří státu. Spor o to, kdo má na český historický klenot právo, se přitom táhne už víc než 14 let. Dnešní rozhodnutí není pravomocné a církev se proti němu chce odvolat. Paní Magdaléna je v katedrále svatého Víta jako doma. Více než 15 let tu totiž provází turisty. Život bez ní si ani nedokáže představit. Já to cítím tak, že jsem Češka a že tady jsou ty základy toho češství. Historickým kouzlem svatovického chrámu už stačila pobláznit celou svou rodinu. Možná syn byl také průvodcem, protože ho historie zajímá. Tahanice o to, komu chrám patří a komu ne, sleduje velmi pozorně. Můj vztah osobně je velmi srdečný s katedrálou. O katedrálu se přitom stát církví přetahují už více než 14 let. Minulý rok v září ho soud přiskl církvi. Za půl roku bylo ale vše jinak. Nejvyšší soud vrací památku do státních rukou a začala i tahanice o 100-korunové vstupné, které církev stačila do chrámu zavést. Bude zrušeno okamžitě po tom převzetí. To oni nemohou zrušit, poněvadž to není jejich záležitost. Vstupné skutečně zmizelo, ale spor běžel dál. Dnes soud opět potvrdil, že svatý Vít je majetkem státu. My jsme toto rozhodnutí očekávali, protože vlastně to logicky vyplývá z toho rozsudku Nejvyššího soudu. Předsedkyně řekla, že je možné odvolání a my samozřejmě to odvolání použijeme. Turistům je dohadování okolo svatého Víta úplně lhostejné. Obdivují ho, ať patří komukoliv. Je to úžasná stavba. Je to skutečně nádherné. Dokonce i průvodkyně říká, že vletý spor je malicherný. Já si myslím, že je hodně trapnej. Spor o to, komu vlastně patří katedrála svatého Víta, tak bude pokračovat i nadále. Martin Ayrer, Televize Nova. Praha se stále více stává světovou metropolí luxusu. Svědčí o tom i otevření prodejny s jednou z nejluxusnějších značek aut na světě, Pagani Zonda. Vozy tohoto jména stojí desítky milionů korun a po světě jich jezdí pouze 85. Ferrari nebo Lamborghini, nejmodernější sportovní auta světa. Pro běžného člověka nedosažitelné sny. Ceny se pohybují v milionech korun. Vozů Lamborghini Gallardo ve speciální edici SE, které mají i parkovací kameru, je na světě pouze 250. Jeho cena je přibližně 6 milionů korun. Toto je poslední model.